opatrně, neposílat ho tam. Ani trošku tím tělem jako. On čím jde blíž, tím víc si musíš být připravená tělem dozadu. Tak. Zaklonit se, položit ruku. A koukej, nádhera, Verčo, to byla paráda. Perfektní, Verčo. Tak, a teď ho jenom hlídej, jo? Nemusíš rychlovat, jenom ho hlídej. Nesmí vybočit. Tak ať to zabrzdí jako, ale nezvybočí. Tak. Vyvěřuj, opatrně. Tak. A jen ho hlídej zase, jo? Jen ho hlídej. Nezrychluj. Tak, opatrně, Verčo, nezrychluj. Pomalu, pomalu. Tak. Už to je moc placatý, pomalu. Ke skoku taky, k nějakýmu, blíž. Zakloň se u skoku, zakloň se, zakloň se. Tak. Stejná chyba jako kafí. Klid, zakloň se, jo? Nerozjíždět do skoku vždycky. Zakloň se, zakloň se. No to byla paráda. To se nám povedl tenhle ten skok. Tak. Zakloň se, nezrychluj, nezrychluj, nezrychluj. No, zase nádhera. A zase to samý, Verčo. Zakloň se, zakloň se, zakloň se. No to byla paráda. Opatrně, jo, jakoby. Teď nesmíš...